Kapla pargěnej, do skleničky lej, ihned tam teď běž, není to žádná lež, jen 3 penízky, zábava celý dny. La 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 la. Pro Krista Pána je to čekání u Krista. Šéfík je v pohodě, mám ho rád a on mě. Je tu kuličková dráha pro ostatní parky. Ha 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 ha. La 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 la. Je tu koncert, dobří lidi, je to tu lepší než malé divy. Je to tu velká zabáva, velká obávaná dráha. Pojďte sem, pojďte sem. La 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 la.